Pražští milovníci lední podívané si přišli na svět. Členové americké revue Holiday on Ice jim předvedli nejen pěkné sportovní výkony, ale hlavně bohatou kostýmní výpravu a technické efekty. Staří známí dvojice Geblová-Ningel. Komik Paul André. Bruslící opičák se stal miláčkem návštěvníků. Obdivuhodné byly i akrobatické výkony Wernera Millera ve scéně Indiánské ráno.